Máme povážení, jak se cítíš? No už dobré, už jsem se najedl, napil, takže už to len doplním a už to bude dobré. To nejhorší už za nami asi. Kolik jsi schazoval a za jakou dobu? Nějakých 11 kg za 13 dní asi. Tak nějako, myslím, že tak. Do dvou týdnů to bylo, tak asi za 13 dní 11 kg. No. Jdeš proti Andrésovi, sledoval jsi OKTAGON výzvu, sledoval jsi jeho cestu, jak tam zápasil? No, sledoval jsem to, já nevím, možná 2 roky dozadu jsme spolu aj sparovali v OFE a v podstatě jako viděl jsem aj nějakého zápasy, takže já se na zápas těším a hovorím, to nejhorší za nami, to je to chudnutí, to už je len to, co si ideme užít, takže já se na zápas těším úplně pohodičko. A na co se těšíš nejvíc? Máš nějakou techniku, kterou bys chtěl použít? Ako mám nějaké techniky, ale v principe... Prozrať konkrétně, neboj se toho. A čo vám bude určitě aj tak vedieť, ale v podstatě budem rád za hoci aké víťazstvo. Či to bude na body, na submission, na čokoľvek, samozřejmě budem se snažit vyhrať a je mi to v principe jedno. Nech urobíme dobrý zápas a najlepšie nech sa ani jeden nezraníme a tak by to bolo optimálne celkom. A je naopak něco, co víš, na co by si měl dát pozor u Andrése, čem by tě mohl ohrozit? Tak on aj, to je vidět na prvý pohľad, že je silový, taký atletický, takže v podstatě má základ v takom wrestlingu aj grapplingu, takže tam si skôr dať možno pozor na tej zemi niečo na něho, ale hovorím, já idem do toho, že či to bude v stoji alebo na zemi, jako v princípe mi je úplně jedno, kde se to bude odohrávat. Je mi to jedno, naozaj. Dobře, tak zítra budeme se těšit. Já ti ještě děkuji. Užij si večer, ahoj. Díky.